Takže Radovan by měl být v pátek, bude to velká show, čede určitě doražte. Jinak vás biju, bude pozvánka na YouTube, takže vyzkoušíme zase, zkusíme natočit nějakou humornou pozvánku. Jenom doufám, že to nebude ty vole humorná pozvánka, jako to byla minule, protože ta minulá je tak na píču, že se mi radši smáznu. Teda nesmáznu, já se je ukládám, ale já je dávám do soukromých. Nedávám do soukromých potom, aby se na ně lidi nemohli dívat. Protože jako kámo, když je prostě pozvánka, kde já jsem ve vaně s deštníkem. A já je pak dávám do videí. Ne, asi Wartamer, ty vole, Wartamer. Počkej, já ji někde tady mám, ty vole, tu pozvánku z minula. Pozvánka ohovně se to jmenuje. Prdel, a ještě na tom vydělám. To je tak kurevský špatná, skurvená pozvánka. I na Steamu to bude zase orgáč jako u Crashe. Ty vole, kouká, hele, čere, ta pozvánka vyšla 19.4. Takže fakt, jako by to budou skoro 3 měsíce, co tady naposledy byl Radovan. Hele, ty vole, tahle skurvená pozvánka. Ahoj, budeš rád někdy Fivem. Já si pamatuju, jak Radovan tady byl každý týden a jednou za tři měsíce tam tady bylo celý trio. Teďko, tu je Radovan jednou za tři měsíce a celý trio je tady tak jednou za rok. Prdel, a ještě na tom vydělám. Pak homp he is back, dáme repete pak homp. Že to mám, tu pozvánku. Podle mě bychom měli oba dva být ve sprše, já budu mít tepláky, bundu teplou, jakože zimní, budu mít hák, budu mít tu vodku a budu mít deštník ještě a potom začne prostě na mě pršet a ty tam budeš se mnou. Ty vole, podle tebe se stačí, jako myslíš, že si na sebe něco vezmeš, vlezeš do vany a bude to vtipný, jo? Představ si to, vole. A teď mě nic nenapadne, víš? Hlavně, že už to točíme. To byl perfektní plán, já fakt nechápu, proč se to tak posralo, kámo, to měl být perfektní plán, ty vole. Já vlastně koupím modelínu na hovna, jo. A že z toho uděláme content, to mělo být úplně jednoduchý, to se mělo na točit samo, ty vole. Na kopu ty prdel a ještě na tom vydělám. V sobotu jdu na e-sportový turnaj. To je v pohodě, Ganik, si ten stream bude v pátek, takže jsi chill. Ale ty jsi kokot. Já ukáž, asi na to podívám. To je tvrdý. Tam prostě... Můj kotník. Ty vole, já mám pocit, že jsme byli když jsme měli pár pívek ještě předtím, než jsme dotočili, protože tohle z toho by se jinak nikdy nedostalo ven, ty vole, speciálně tahle ta část. To jsme to teda vymysleli, vole. Ty jsi kokot. Ne, ty vole. Tvoje kokot. Tvoje kokot. Já mám mokrý ponožky, vole. Ty máš aspoň deštník. Já mám jenom mokrý ponožky. Ne, už ne. To je jenom studená. Prdele. Ne, já mi nejist, už. Ty vole, to je úplně slyský. Píči, vole. Proč já si to dělám? Kámo, musíme 100% udělat nějakou jinačí pozvánku, ty vole. Musíme udělat nějakou sofistikovanou, nějakou inteligentní pozvánku, ty vole, na úrovni. Já vím, čere, hele. Na kopu ti prdel, čere, a ještě na tom vydělám. Jsme v Ústí. Tak po třetí snad to už půjde. Jsme v Ústí. Já vím, jakou uděláme pozvánku. Jsme v Ústí. Tak jo, dáme a... Tohle to bude perfektní pozvánka udělat na to na Ústí. Páni, teďko natáčím pozvánku na stream, už jsme na cestě, za chvíli... Kámo, co to kurva je za zvuk? Píče, děláš si ze mě prdel. Dovol mi to, to je na Kuba. Kámo, Libre. To je... Já to mám na Kuba Libre. Ty do toho... Máš mi s tím, to nezjistí. Kámo, já nebudu krást výchačku, vole. Tohle z toho by v Ústí, jako si myslím, fungovalo docela dost dobře. Kung Fury, ježišmarja. Já tady vidím všechny ty pozvánky a všechny jsou neveřejný, ty vole. Všechny jsou neveřejný, takže se na ně nemůžete podívat. Ale máme tady uložený všechny. Dámy a pánové, dneska večer bych vám velice rád představil svého dobrýho kámoše z East Coastu. Rapera jménem Bílej Hurikán. Čau, čau, bráko, nazdar, kurva, bylo ty pičo. Tohle pohoda, ale nemám na čem sedět. Ale tamhle je židle, tamhle. Jo, ve tam, myslím. Bílej Hurikán, Radovan, Bílej Hurikán.
Kámo. Tak co vy bílý huby? Jste slyšeli můj nový mixtape? Já jo. Kámo, prostě tohle byla nejlepší pozvánka, protože jsme hráli San Andreas, ty vole, hnedka to bylo jasný, že uděláme ty vole pořádný try easy. Já si myslím. Ale jestli jste ho ne... To jsi měl ještě velsi, to nám nefungovalo, hlavně to San Andreas. No, no. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Jsou ty starý pozvánky, ty vole. Pamatuješ si mý, to jsem já, jsem na sračky, byl jsem tvůj sap. Jsem na sračky, to si pamatuju takový jméno, no jasný. Čere, ty vole, tady jsem byl tak hubenej, ty vole, ještě když jsme dělali, ty vole, třeba tady Until Dawn, 12 hodinovku. Ej, Radované, Radované! Co je, vole? Ta fuck, tady jsem tak třikrát hubenější. Sabu. Já vím, si to říkal, vole, v pondělí. Počkej, kolikže máme sabu? Sabu. Já vím. Kolikže máme sabu? Monek! Co je, vole? Máme 666 sabů. Ty pičo, 666 sabů? Kámo. Takovejch sabů? Kam jsem se posunul od té doby? Ježíš, tohle to do prdele, na tohle to jsme měli mít lepší kameru, ale stejně tohle to byla, ty vole. Cítím další ztracenou... No, tahle ta byla krušná s Radovanem. A to bylo s Melicharem, to bylo, jo, to bylo v říjnu. Ježiši Maria, ty vole, to si pamatuju až moc dobře. Doxy, díky za tu padesátku. Ukáž? Kerot, ty... A! Ukáž? To je krásný. Jako, tohle tričko nestihne... dorazit. Tohle tričko nestihne dorazit do pátku, ale jinak bych ho objednal. 100%. Pust celou tu pozvánku. Tahle je veřejná, tu si můžete najít, tu jsem nechal veřejnou, protože to je funny AF. Stačí jenom zadat nejlepší pozvánka ever. OK, tak, jdeme se mrknout na memísky. Radovan meme, 280 poutů. Hele, Radovan ještě ani nedorazil, už tady jsou Radovan memes, jo? OK. Já, kdy pojede ten vlak? Učitel, má 20 minut zpoždění. Já se ptám, jestli je studený, ne, jestli bylo v ledničce, co? Povinné dýško, jinak nejsem vůbec závislej. Jak tohle s toho do prdele s tím souvisí? A jak jste na tom vyčedě? Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Ne. Hráči Payday dvojky pochopí. 540 potů, já to nepochopím v tom případě. Na kopu civilisti prdel, v Payday 2. Ještě na tom vydělám. Určitě ne. Jo, že vy, dokud si to, že jo, dokud si nenasadíte masku, tak prostě ty vole, oni nevidějí hrozbu, i když ty vole chodíte v tomhle skurveným armoru. No jasný. Co to je dál? Není čerstvá, 108 upvotů. Je čerstvá, change my mind. Ale ne, to jsem neměl ukazovat, teď se zase ty vole chat bude o tom hádat. Půl hodiny v kuse. Prdel a ještě na tom vydělám. Až Zmrdus dostane mod na Reddity. Zmrdus. Reddit humorníci. Kdyby Zmrdus měl moderátora na tomhle tom subredditu, víte, co by se stalo? Plně jednoduchá věc. Doslova bych měl tak dva memísky každý večer na review. Jedna pleš vládne světu. Důkaz, že plešatí lidé jednou ovládnou svět. Černý basketbalista. Bílej akční hrdina, černý akční hrdina, plešatej pán, který hodně mluví, plešatej pán, který hodně mlátí, plešatej pán, který jezdí na medvědech, plešatej pán já a nejvíc talentovaný plešatý muž na planetě. Tak, co je tu dál? Banovej král, 118 upvotů. Když si Zmrdus dá sám sobě ban. Ale to nejde. To nejde udělat, to si můžeš si jenom voden dát meč, ale nemůžeš si sám dát ban. A ještě na tom vydělám. Takže jo. Kdo se bojí Vojticha? Ptf. Já tohle stojí, ale teda pěkně creepy. Tohle bych měl přidat jako emotikon. Takový to vlastně, ano, tohle toho tě navštíví. Pokud ty si napíšeš Sleeper do chatu při Dark Souls, tak tě navštíví toto. 50k mím. Vojtěch, neposílejte dneska donaty, nechte si je na sobotu, až dorazí Radovan. Also Vojtěch. Stonks. Stonks jsou na raketovém vzestupu, boys. Hele, ale Radovan nedorazí v sobotu, ty vole. Wartamer už vydal video, že Radovan dorazí v sobotu. Ne. Teďko všichni lidi přijdou čede v sobotu. Od Wartamera.
Všichni YouTubeoví kamarádi od War Tamera dorazí v sobotu a v pátek tady nikdo nebude. Co jsem to udělal? OK, dobře, moment, já zkusím se Radovanem vyjednat, jestli by nemohly být dvě nekorektní show hnedka po sobě, v pátek i v sobotu. Uděláme dvojitej ten, uděláme dvojitej den. Prosím o upvoty, ať Vojtěch vidí, že klasické Dark Souls 2 se dá koupit. Kaš. Dark Souls 2, OK. A kde... Tady je Dark Souls Bundle, Dark Souls Season Pass. Ale nejde, ty vole, ta stránka na Steamu je, ale nejde koupit, tam není buy button. A i kdyby jo, tak stejně ta základní hra byla updatenutá o ty věci, co jsou ve Scholar of the First Sin, o některý. Že to furt není jako úplně vanilla experience, ukáž. Dark Souls 2, tady je. Ukáž. Ty máš Dark Souls 2 bundle, ty máš dvojku. Ty to můžeš koupit jenom v tom bundlu za 40 euro totiž. Tak to se stejně nevyplatí, ty vole. OK, tak se dá koupit, ale nedá se koupit samostatně. Přijde chlápek do baru, ale každý slovo je obrázek. Co? Přijde cápek do baru. Namíří si to k barmanovi a povídá mu: barmane, vsadím se s tebou o 300 babek, že odsud nachčiju do támhletý sklenice a neukápne mi ani kapka. Barman se na něj podívá, podívá se na sklenici a říká: takže ty mi chceš říct, že odsud nachčiješ do té sklenice támhle, vidíš, že to jsou dobrý... Ten Zeman! 3 metry a neukápne ti přitom... Ticho, teďko sleduju mistrovský úplně... Sorry, v tom prvním donetu... Teďko... Tady sleduju úplně mistrovský, ty vole, mem. Když do té sklenice tamhle vidíš, že to jsou dobrý 3 metry a neukápne ti přitom ani kapka. A cápek říká: jo. Čověče, já to beru. Do píči, tohle z toho. Jak tohle z toho může mít jenom 200 upvotů? Jak, ty vole, tohle může mít jenom 200 upvotů? Tohle má mít 700 upvotů. Tohle má být top mem celýho týdne minimálně. Tohle je skvělý. Zabralo mi to 2 hodiny, no ty píčo. Tohle je taková bomba, tomu dávám upvot já sám. Ano, dám tomu upvot.